Bohuslavický sbor dobrovolných hasičů zorganizoval voňavou akci. Po covidové odmlce očekávali organizátoři velkou návštěvnost. Pořádáme první opekání makrel v letošním roce a i po dlouhé době, protože kvůli koroně jsme pomalu dva roky nic nedělali, žádnou akci. A na co voňavého se vlastně příchozí těšili? Na bramborové placky a opékané makrely. Máme asi na prodej nějakých 244 kusů makrel a nějakých 30 kilo bramborových placků asi. Těch klobásek máme jenom pár, to máme jenom pár kousků, to je nějakých 30 klobásek asi. My se soustředíme více na makrele a na placky. Bramborové a rybí dobroty si bylo možno vychutnat na místě nebo vzít s sebou. A nepochutnávali si jen dospělí. I děti se s chutí zakouslí do zlatého bramboráku. Aby nebyly ošizeny, připravili pro ně organizátoři také mnoho sladkých dobrot. Jako připraveni jsme na velkou účast, no, tak jsme zvědaví. Tak já bych chtěl poděkovat všem hasičům, kteří se o to přičinili, aby jsme mohli tuto akci uspořádat. A lidí je tady hojně, takže moc krát děkuji. V Bohuslavicích při opékání panovala dobrá nálada a slunečné počasí zajistilo velkou návštěvnost. Z Bohuslavic Lenka Racko.